Horkým tématem, které před komunálními volbami trápí obyvatele Prahy, jsou sdílené koloběžky. Ty se dlouhodobě povalují uprostřed chodníků a často chodcům komplikují pohyb. Podle magistrátu je potřeba změnit legislativu na úrovni státu. Zástupci opozice tvrdí, že existují snazší řešení. Člověk narazí na nevhodně odloženou koloběžku každou chvilku. A máme samozřejmě už jako kolegy, kteří opravdu zakopli, upadli a jako ty nejvážnější zranění tam byly jako zlomeniny rukou, klíční kosti a tak. Luboš Zajíc je zrakově postižený a sdílené koloběžky mu komplikují život. Nejinak je vnímají i další Pražané. Není tam, kde by to mělo být. To znamená, jako někdo si pomůže, přesune se, ale ostatní to mají odnášet. Takže i parkování těchto kol by mělo mít a využívání by mělo mít nějaký řád. Nějak určit místa, kde by měly jenom stát ty koloběžky. V Praze funguje několik společností, které sdílené koloběžky půjčují. I když uživatelé informují, aby je parkovali na místech k tomu určení, stížností neustále přibývá. Ty koloběžky nám v ulicích dělají bordel. Já jako starostka městské části to mohu potvrdit, těch stížností je strašně moc. Přitom by stačilo tak málo, kdyby magistrát pod vedením pana Hřiba udělal smlouvu s těmi provozovateli, aby se jasně vytyčilo, kde mohou parkovat a udělili se sankce za to, pokud se válejí po těch ulicích. Problém je, že město teď nemá žádnou pravomoc na to, aby mohlo ty koloběžky z chodníků odstranit. Abych byl rád, aby tomu tak bylo. Proto jsme připravili sadu takových technických novel a jedna z nich směřuje právě k tady tomuto. Ta situace, že třeba slepci o to zakopávají nebo je to prostě někde překážkou provozu, je neudržitelná. Takže určitě je to téma na začátek volebního období domluvit jasný pravidla pro umístění těch odložených koloběžek. Předně se řeší ten problém v ulicích, kdy městská policie pokutuje samotné uživatele a těch pokut je téměř desítky denně, stovky týdně. S daným provozovatelem jsme vypověděli memorandum, které uzavřelo bývalé vedení. Nadiktovali jsme jim jasné podmínky, za jakých chceme, aby v Praze byly provozovány koloběžky. Typický příklad nekompetentnosti současného vedení města, které není se schopno s těmi provozovateli domluvit na tom základním principu, jak to funguje v metropolích v Evropě. To totiž tak, že jsou předem jasně daná místa, kam lze tu koloběžku odložit. V případě, že ten zákazník ji tam neodloží, tak mu dál normálně běží to placení. To znamená, že ten člověk je vlastně finančně zainteresován na tom, aby to zaparkoval a odložil na správné místo. My všichni provozovatelé sdílených prostředků jsme v Praze vytvořili pracovní skupinu, ve které se vlastně domluváme, jak zodpovědně přistupovat k veřejnému prostoru dál. Přišli jsme také s novým systémem parkování do takzvaných mikrozón, který věříme, že by mohl celé situaci se špatně ostavenými koly a koloběžkami pomoct. Dominika Janochová, Televize Nova.